mám pocit, že jsou lidé, kteří příběhy zařazují mezi antropologické konstanty, že to je něco, co napříč kulturami vždycky v nějakým ohledu najdeme, a najdeme to nejspíš proto, že to je podle mě nějaký jako základní způsob, jak porozumět světu, že to je vlastně nějaký způsob, jak organizovat ten chaos, co ve skutečnosti máme kolem sebe, do nějakých smysluplných celků. A další výhodou je, že ty smysluplné celky jde pak vlastně jako předávat dál druhým lidem nebo dalším generacím, takže opravdu je to něco, co lidstvo provází už několik tisíciletí, a naštěstí nám to zůstalo i tady v té digitální době. Ta pozice spisovatele je jako delikátní a možná ještě jako v jiném ohledu, že se mi zdá, že právě tím, že příběhy jsou něco tak základního, tak oni vlastně najednou ty příběhy jsou jako všude, že vlastně každý klip, každá reklama má nějaký příběh, a to v tobě samozřejmě jako v autorce vyvolává trochu jako podezření a nechuť, takže taky existuje jako dost literatury, která je nepříběhová, která se nějak jako vymezuje právě v určité jako snadnosti toho něco odvyprávět a uspořádat ty věci do nějakého celku, který má ideálně poentu. Tak je to zodpovědnost a zároveň ale člověk vlastně pořád zpochybňuje ty svoje předpoklady a tím pádem i zpochybňuje vlastně, jestli příběh je jediný způsob, jak rozumět světu. Empatie, mám pocit, kolem nás ve veřejném prostoru je jako čím dál víc ve smyslu nějakého jako nároku nebo požadavku, ne nutně ve smyslu toho, že bychom byli empatičtější. Takže je to trošku jak s tím příběhem, že člověk jako občas už je podezřívavý, že dochází k takové paradoxní situaci, že mám pocit, že se někdy lidi tak jako bičují tím nárokem na empatii, kdo je empatičtější, je to taková jako soutěž v empatii. Ale samozřejmě to má jako velmi pochopitelný základ, že skutečně empatii potřebujeme k tomu, abychom prostě nežili v nějakým jako skafandru, a abychom nějak jako rozuměli vlastně, kdo je druhý člověk a co se nám snaží říct. Spíš jako je zajímavá otázka, jaký jsou ty praktický vlastně způsoby, jak tu empatii rozvíjet. No, protože na tom, že empatie je potřeba, se asi zhodneme všichni, ale teď jde o to, jak to provádět. Myslím, že ta situace vlastně, když píšeš o umění, není úplně zásadně odlišná, když píšeš o čemkoliv jiným, že i když hlavní postavou tvého románu je umělec, tak stejně ho musíš vlastně znova stvořit v tom textu. Nemůžeš se spolehnout jenom na to, že ho čtenáři znají i z reálného světa, i když myslím, že to pomáhá. V něčem je to jako výjimečný, že si myslím, že skrz tu tvou postavu vlastně můžeš promyslet nějaký třeba svoje předpoklady, proč tvoříš, a v něčem to vlastně může být i problematický nebo nějakým způsobem vlastně matoucí, protože třeba když já jsem psal Františku Drtikolovi, tak já jsem jako věděl, že se mi žádným způsobem nepodaří jeho fotografie přenést do textu. Nechtěl jsem je tam jako obrazovou přílohu a věděl jsem, že popisovat fotografie je stejně marný, jako se snažit zatančit architekturu nebo něco takového. Takže se na to vlastně nemůžeš spolehnout, na to dílo toho člověka, o kterým píšeš, a musíš si najít nějaký vlastní prostředky a vlastní způsob, jak spíš většinou asi osud toho člověka a jeho vnitřní boje a tvůrčí boje přenést do toho románu. Pokud Gulliver necestuje jenom prostorem, ale i časem, tak bych to využil asi, jak klidně bych se podíval někam na přelom 19. a 20. století do doby Františka Drtikola. Nejen z toho důvodu, že by se mi líbilo propátrat nebo nějaký ateliér Františka Drtikola, ale i kvůli té době samotné, že se mi zdá, že ten přelom 19. a 20. století a secese a potom avantgardy byly vlastně dobou jako plnou nadějí a provázely nějaký pocit jako začátku, což si nejsem úplně jistý, že prožíváme dnes, kdy ta doba je taková nejistější a plná zmatků. Takže bych využil Gullivera tímto způsobem.